Na počátku byl upír. Ten upír měl zachovanou lebku a mezinárodnímu vědeckému týmu se podařilo zrekonstruovat jeho podobu. Ale příběh tím nekončí. To, co začalo jako určitá zajímavost, dnes proniká na operační sály špičkových chirurgů po celém světě. A brzy snad prý začne upír pomáhat i u nás. Známe tvář Ludmily, známe tvář nejen Ludmily a neznáme ji kvůli ryze českému výzkumu, ale vzhledem k tomu, že jste se zapojili, že jste rozprostřeli sítě po celém světě. Kam vede ta nejdůležitější linka? Nejdůležitější linka vede do Brazílie. V Brazílii žije jeden odborník, jmenuje se Cicero Moraes, já to řeknu ke zkráceně, protože celý jméno si asi teď narychlo nevzpomenu. Cicero André da Costa Moraes, mám takový pocit. A to je prostě člověk, který se opravdu odborně zabývá tím, jak podle lebky rekonstruovat podobu obličeje. A my jsme se s ním, ne že seznámili, my jsme se vlastně skamarádili a naše spolupráce začala strašně zajímavě. Naše spolupráce začala na upířím pohřebišti. Jak se stane, že se takhle člověk potká na upířím pohřebišti? No, co je totiž takový legrační. Připravovala se v Čelákovickém muzeu výstava, která připomínala 50 let od uplynutí archeologického výzkumu, kterým byly nalezeny kostrové pohřby. No a ty tehdejší archeologové pod vedením archeologa Špačka identifikovali jako hroby s protivampirickými opatřeními. A protože bylo 50 let od tohohle z toho slavného výzkumu, tak Čelákovické muzeum připravovalo velkou výstavu. No a při té příležitosti se zjistilo, že v depozitáři Národního muzea je uložena lebka jednoho z těch pohřbených. Jednoho z těch tedy v uvozovkách vampírů. A kurátorka té výstavy nás oslovila, jestli bychom tu lebku nenaskenovali, protože nebylo možné z nějakého důvodu, já už si nepamatuju jakého, tu lebku originál vystavovat. Tak jestli bychom udělali alespoň virtuální model, aby jsme udělali digitální model té lebky a ten tam byl tedy nějakým způsobem promítán. Tohle jsme udělali a když jsme tu lebku měli v té digitální kopii a připravovali jsme tedy nějakou, říkejme, interaktivní část téhle z té výstavy, tak znovu přišla paní kurátorka a říkala, a já jsem viděla, že když teda jsou zachované ty lebky a když už tedy existuje přesný detailní model té lebky, takže se podle jednotlivých markantů, které zůstávají na té lebce jakoby zachovány, na té kosti, takže se dá dopočítat tloušťka měkkých tkání a že se vlastně dá s nějakou určitou pravděpodobností vytvořit a rekonstruovat podoba tváře toho zemřelého. No a my jsme šli a hledali jsme někoho, kdo by to mohl udělat. A ono je, ačkoliv to může být pro někoho překvapením, poměrně dost lidí i v Evropě, dokonce i tady u nás v České republice, kteří se touto problematikou zabývají a kteří opravdu dokáží tu vědeckou aproximaci, tedy přiblížení obličeje podle toho, co máme zachováno na kosti, na té lebce, tak ji provést. A my jsme hledali tedy toho partnera, který by to mohl udělat. A protože, já už si to nepamatuju, ale bylo snad měsíc do otevření výstavy, tak bylo jako relativně málo času a také nebyly moc finanční prostředky, tak jsme dlouho nikoho nemohli najít. Až jsme na internetu našli několik jako zajímavých projektů zpracovaných na toto téma. No a tak já jsem sedl jednou večer a napsal jsem tomu člověku, který se tímhletím prezentoval na internetu, jestli by byla možná spolupráce a jestli by o takový projekt vůbec jako stál, měl zájem a jestli je vůbec reálné to stihnout v tak krátkém časovém období. A on mi odepsal snad do 2 hodin a že ho to zajímá a že jestli mu můžu poslat nějaké jako detailní informace o tom, co by to bylo jako za zemřelého a co to je za historickou osobnost. Tak já jsem mu napsal, že je to upír z nejznámějšího světového upířího pohřebiště v Čelákovicích ve střední Evropě. A on mi na to okamžitě obratem odpovídal, že jestli je to tak, tak to zájem obrovský má a že tedy jako společně vrátíme tvář vampírovi. Takže první věc, kterou jsme udělali tehdy jako projekt česko-brazilský, tak jsme vrátili tvář čelákovickému upírovi.
Takže mezinárodní spolupráce byla přes dávného vampíra navázána. No jo, ale to byl první krok a teď se začíná ta galerie našich minulých a slavných, i možná řekněme méně slavných, respektive začínají se zaplňovat ty podoby těch lidí, o kterých jsme jejich podoby neznali. Kolik už jich je? No, dneska už jich je stovka. Poslední věc, kterou jsme zveřejňovali, tak to byla aproximace obličeje ženy z lokality Zlatý kůň. Tam se našly už v 50. letech lidské ostatky, teď byly nově revizním antropologickým výzkumem znovu zkoumány a zjistilo se, že to je vlastně, nebo že jsou to ostatky mladé ženy, která zemřela někdy zhruba před 45 tisíci lety. Ale to nejzajímavější, když se udělala analýza DNA, tak se ukázalo, že vlastně se jedná o nejstarší známé ostatky lidské, které ale nesou genom moderních lidí. Takže můžeme říct, že to je vlastně nejstarší známá žena s nejstaršími známými genomy moderních lidí. No nejstarší známá u nás nebo v širší? Celosvětově. Celosvětově. 45 tisíc let zpátky. Takže to už samo o sobě je velmi významný antropologický nález. A protože je z velké části zachovaná lebka téhleté ženy, tak jsme udělali digitální kopii z CT snímkování té lebky a Cicero Moraes provedl jako stou svojí aproximaci obličeje právě téhleté ženy z lokality Zlatý kůň, zjednodušeně řečeno z koně pruských jeskyní. No a to je opravdu na jedné straně jubilejní stá, takováhle aproximace obličeje historické osobnosti. A zároveň, když jsme udělali takovou jako rychlou rekapitulaci, tak jsme zjistili, že my vlastně spolupracujeme s panem Moraesem už od roku 2014, jestli se nepletu. A za tu dobu jsme stihli společně vlastně celou jednu desetinu z té stovky aproximací udělat na projektech československých. Stovka je docela, řekněme, takový jako milník. Máme ještě u nás takhle nějaké možnosti, respektive takové další kroky, koho by se dalo zjistit, jak vypadal? No, dokonce už máme v tuhle chvíli něco v běhu za sebou a už jsme veřejnosti představili aproximaci nebo chcete-li přiblížení tváře dvou nejstarších přemyslovců z Pražského hradu, tedy z Pitihněva prvního, můžeme říct klidně stavitele Pražského hradu, protože on zakládá toto místo, co by místo vládců Čech, Vratislava prvního, tedy otce našeho národního patrona, otce Václava, svatého Václava. Vrátili jsme tvář svaté Ludmile, vrátili jsme tvář svaté Zdislavy z Lemberka. No a v tuhle chvíli máme rozpracované pěkné projekty, máme rozpracované aproximace tváře tří členů knížecí rodiny z Olomouce. Dneska se říká olomouckých přemyslovců. V našem případě je to takové možná trošku zavádějící, protože se podařilo nejrůznějšími analýzami ukázat, že tam jsou ti přemyslovci, kteří tam měli být pohřbeni, ale lebky v takové podobě, aby se dali využít k té aproximaci obličeje, tak jsou zachovány pouze ve třech případech. Takže v tuto chvíli už se pracuje na tváři jednoho ze synů o ty třetího. Dobře, to je Olomouc, ale ona není jenom Olomouc, co je v plánu. Není jenom Olomouc, máme jeden moc pěkný projekt rozpracovaný, měl by vyvrcholit v dubnu při návštěvě Cicera Moraese České republice a to je, že jsme znovu naskočili do projektu, který byl malinko pozastaven kvůli několika zoufalcům, kteří se nám snažili házet klacky pod nohy po té, co jsme představili tvář svaté Ludmily. Tak jsme nejdřív měli pocit, že musíme naše jména očistit a ukázat lidem, že se jedná o vědeckou práci. No a tak jsme se znovu zastavili, znovu jsme podrobili nějakým analýzám ty naše výsledky z rekonstrukce tváře svaté Ludmily.
Vypublikovali jsme náš postup a naše výsledky v renomovaném vědeckém časopise. Tak jsme znovu naskočili do již nastartovaného projektu. My mu pracovně říkáme České nebe. A to je jakýsi pokus o to, aby jsme vytvořili galerii českých svědců, našich národních patronů a podívali se jim do tváře. V tuto chvíli máme s arcibiskupstvím pražským a společně tedy s kolegy z Brazílie rozpracovanou podobu aproximaci obličeje svatého Vojtěcha. How the forensic facial reconstruction was done? Well, the first thing we need to do a forensic facial reconstruction is a digital skull. In that case, we receive that digital skull and start to put some soft tissue markers that help us to know where the skin had to stay in some part of the skull. But we need other things. For example, we need to do some projections on the nose, some projections on the mouth, on the region of the mouth, to know the size of the mouth, the size of the nose. And, for example, other projections to know where the orbital will be. And other characteristics, for example, like the ears, we only do some line projections to project the final size of this part. After all the projection was done, we start to put the main muscles over the skull. After to put the muscles, we start to do the digital sculpture to have a basic face like this. And after we finish the basic face, we start to paint digitally to put color over the face and create the texture of this face. To finish the reconstruction, we put some hairs and other facial characteristics and present the forensic facial reconstruction. Ono je to komplexní spolupráce a dneska si troufnu říct, že přátelství, které nás s panem Moraesem spojuje. S tou spoluprací myslím to, že to totiž přesahuje ten rámec toho přiblížení obličeje nějaké konkrétní historické osobnosti. To je totiž to, co veřejnost vidí, to, co je navenek, ale je to opravdu takový ten pověstný vrcholek ledovce. To všechno ostatní se skrývá hezky pod hladinou. A v podstatě naše spolupráce s panem Moraesem není jenom v té pozici, tady si uděláme podobu nějakého přemyslovce, ale je to o budování speciálního počítačového programu. Je to nadstavba nad volně dostupnou 3D grafiku, kterou lidé znají pod pojmem Blender. Tak my vlastně spolupracujeme s panem Moraesem na tom, že se vytváří jakási nadstavba nad tuhle 3D grafiku. Jmenuje se to Ortogon Blender. A to je záležitost, která vzniká pro potřeby lékařské, pro potřeby medicíny. Je to zkrátka jednoduše řečeno jakýsi program, který sice můžeme využít proto, aby jsme se podívali do tváře několik set let staré historické osobnosti, ale zároveň je to program, který slouží i živým lidem, současné populaci. Je to program, který, aby to nevypadalo, že tady děláme nějakou reklamu, je to program, který my tady vytváříme společně s panem Moraesem už několik let. Naše specifika jsou v podobě té metrické analýzy, tedy fotogrametrie, toho, jak z fotek získat co možná nejpřesnější a nejkvalitnější snímky. A ten Ortogon Blender dokáže nejenom to, že z nějakých fotografií vytvoří 3D model, to se dá využít v plastické chirurgii, hodně to používají stomatologové, když potřebují udělat nějaké zubní náhrady a tak dál. Ale on umí dneska už zpracovávat velmi dobře modely z CT snímků, z magnetické rezonance. No a v podstatě už je to takový jako specifický program, který nepletuli se dnes už v 17 zemích světa, slouží už na operačních sálech. Doslova zachraňuje lidské životy. Naposledy velký úspěch a hroznou radost nám přinesli lékaři ze São Paula, z nemocnice, kde díky Ortogon Blenderu dokázali přesně lokalizovat malilinkatý nádor na mozku dítěte.
a Ortogon Blender dokázal připravit, naplánovat robotický operační zákrok, při kterém byl lokalizován ten nádor a z toho mozku odoperován. Pacient přežil a tenhle ten zákrok a ve své podstatě i tenhle ten program, který z velké části spolu vytvářel ten Cicero Moraes a kde hodně nových věcí bylo zjištěno a také jsme se naučili i díky práci třeba z ostatky svatých, třeba té Zdislavy z Lemberka nebo svaté Ludmily, tak vlastně tyhle ty postupy pomohly vylepšit, zdokonali tenhle ten program a tohle je jeho nejnovější úspěch. V dubnu pan Moraes přijede znovu do České republiky, jakože už sem za námi jezdí celkem pravidelně. To, co se nepodařilo při jeho návštěvě v roce 2020, nepletuli se, tak bychom tentokrát chtěli dohnat. Chtěli bychom právě představit tu českou mutaci programu Ortogon Blender a představit ji lékařům nejenom na univerzitách, ale i ve vybraných nemocnicích. Doufáme tedy, že najde tenhle program uplatnění a bude pomáhat i českým pacientům. Konec konců vzešel z upírských Čelákovic. A tak se jako bezplatný program pro operatéry vrací domů. A zároveň je to doklad o tom, že zdánlivě nedůležitá historie může ovlivnit současnost i budoucnost. Víc než si myslíte.